Čau, já vás zdravím u nového videa, tentokrát z lázeňského města Bad Liebenstein. Jsem tu sám, jsem tady na služebce a je tady spousta míst, kam se dá zajít. Zřícenin, památek, lesů, tak uvidím, co po odpolednech stihnu a vezmu vás sebou. Já si jdu vyšlápnout tady místní zříceninu hradu Liebenstein, což je asi 1,5 kilometru nad Úbytkem. Ono už je 8:30 večer, takže je to tak jediný, co dneska stihnu. No a zítra uvidíme, jak budeme končit a přesunu se zase na něco jiného, no. Zřícenina je bohužel v rekonstrukci, takže jsem se dovnitř nedostal. Teď tady scházím lesní cestou na vyhlídkové místo Hellerblick, kde bych měl vidět na město. A jakož už je skoro západ slunce, tak možná tam i něco hezkého uvidím. Ty kráso, tak to je dobrá ledárna. Tak jestli horský pramen jako studil, jo, tak tohle je mega studený, mega. Bolí. Dneska se jdu projít na zámek Altenstein, který je nedaleko, asi 4 kilometry pěšky. Takže se tam kouknu do zahrad.
Tohle bylo Skalní moře. Klid, nikdo tady není, krásný lesy. Sice prší, ale aspoň to doplňuje tu atmosféru toho lesa. Zítra jedeme domů. Já doufám, že jste si video užili, snažil jsem se toho obejít co nejvíc. Nachodil jsem tady po večerech asi 25 km. Užívejte život a já se na vás budu těšit zase příště. Čau.